Tak. Rána. Piškoty máčené v kávě, k tomu pár lžiček džemu a myšlenky na tebe. Mohl bych si zajít nakoupit do sámošky na rohu, ale ten pohled stárnoucí Vietnamky by mě po ránu zabil. Raději sáhnu po žiletce. Několika denní strniště padne jako vyprázdněný stadion a dívky se za mnou budou točit jedna radost. Jenže je tu jeden velký problém. Jsem línej hnout se z místa, línější než včera po směně, která mi zase brzy začne. Bojím se jakékoliv změny, stereotypu, ačkoliv nějak tuším, že mé snahy padnou jako rukavice a melancholie neproběhne podle plánu. Nedokončený rozhovor. Věnováno Igoru Nitru, zdravíme do Skotska. Taky básník. Dva básnici po tmě ve vlakovém kupé vedou dialogy o životě, o ženách, na cestě z Prahy do Ostravy, z láhví piva. Ten rozhovor začal vlastně už před 3 lety v jedné pražské kavárně a i nadále zůstává nedokončen. Jeden z nich totiž během jízdy usne, druhý si mezi tím listuje básnickou sbírkou, odloženou na malém růžovém parapetu. Koš přetéká pivními láhvemi a plechovkami. Během jízdy vypadává v kupé proud. Je něco málo před půlnocí. Kupéčkem zazní ostravština, za skřípou brzdy vlak zastaví. V industriální metropoli přivítá básníky déšť se sněhem. Poté ostravští bardi přestoupí na tramvaj směr Závřev. Vůz jede důvěrně známou trasu. Básnici sedí nalepení u okna a sledují město v pohybu. Bez dechu pozorují noční život ve městě, které před léty opustili. Vracejí se, aby nezapomněli, jak voní domov. Tramvaj je plná krásných dívek, až oči přecházejí. Ten moment se oběma zasteskne tak silně, že vystoupí, aby se schladili pivním mokem. Té noci každý z básníků napíše dojemný sonet. Děkujeme, děkujeme, jste velmi milí. Živé obrazy. Večer vonil fialkami, milenci se opírali o zdi. Ve slepých uličkách. Žena v černém jemně svírala jeho úd a šeptala mu nemravná slova. Polechocen ohnul jí přes koleno a řádně strestal její krásnou zadnici. Tiše zaupěla bolestí, až jim zavibrovalo zrušení. Letní deštík omyl jejich těla, milovali se dlouho a nenasytně. Jelikož věděli,
že s půlnocí se musí vrátit do výkladu kavárny. Díky. Teďka taková letní, doufám, že léto už zase přijde. Letní. Rozverná to věc. Francouzský šanson zní kavárnou. Já posedávám na terase s výhledem do ulice. Mám chuť někoho obejmout, alespoň chytit za ruce. Točím šálkem kávy a trpím. Podhalená trička, průsvítné kalhoty, pod nimi tanga. Dívky kyprých tvarů, oděný do nejnovějších odstínů módních značek. Dívky na bruslích, formující svou postavu. Léto je na dosah a zmrzlina chutná tak sladce. Usrkávám kafe a opět si pokládám otázku, kdo tady vlastně trpí. Díky moc. A další je ústřední postava této vlastně sbírky, která se jmenuje Žena v černém, takže Žena v černém. Na odlehlém místě pod viaduktem zakryla mi oči. Po zbytek noci jsme se procházeli ve světle lamp. Potom unaveni padli na postel, noc se zbarvila do ruda a já nepřestával snít, zatímco mé tělo obepínaly černé kožené rukavice. Další je můj sen, tohle se mi opravdu zdálo. Slyšel, že jsi nejlepší básník. Díky, díky. Tady, ale z toho. Díky, díky. Já jsem to nezvěděl. Potom bude času hovořit dost. Já ti natrhnu koule. Těším se. Můj sen. Navštívil jsem velmi zvláštní dům. V každém patře něčí nohy tvoří sloup. Myslím, že stojím u nohou slepce. V tom mém jsou schody z mramoru šedé a studené. Nevím jak, ale ocitl jsem se ve vyšperkovaném bytě, který nemá dveře. Oknem vidím, jak si v bytě protějšího domu jakási žena kypřejších tvarů nasazuje kalhotky. V mém bytě se náhle odkudsi objeví postarší muž s otevřenou láhví vína. Má na sobě jen trenky, ale vypadá, že je při smyslech. Já mám na sobě starý župan, probíráme slovenské herce, kteří se uchytili v Praze. Vy jste umělec, vy to chápete, vy to vnímáte, praví ten muž. Přihne si z láhve a položí se na záda. A každý umělec má v sobě Boha, dodává.
teďka přichází. Smrt diskoženy. Ale to je veselá smrt. Vcházejí do chrámu páně v šedivých oblecích, v potlučených teniskách, vcházejí s hlavou sklopenou, skutečným průvodem. Někteří mají natupírované vlasy, jiní melí. Někteří vypadají hůře než dívka ležící na katafalku v lesklém saténovém oblečku a červených lodičkách, spící s pánkem spravedlivým. Něhož již neprosím. Ale na umírání je brzy. Prostorem zazní hymn Forever Young. Spršky létají vzduchem. Večírek v rytmu stroboskopu a diska pokračuje dlouho do noci. Diskokráska leží na poli zcela nahá. Polévají vínem, fotí se s ní, někteří s ní mají sex. Předeměli a prosili pohřebáky i samotné operáty. Strkali bankovky, alkohol. Chtěli, aby si jejich bohyně užila párty ve velkém stylu. Ještě jednou na posledy. Pak i neporušenou vrátí, ale až po after party. I like to move it. I like to move it. Zpívají diskofakani v tranzu s rocení uhebané, vyšívané rakve z vínově rudí pechota. Líbají diskoženu na tvář, hladí na prsou. Nezistě. Diskožina, cigaretou hrvící ústek, ani nemrkne. Sakra. Vy nás dojímáte k slzám. Proč ne? My se s vámi rozloučíme klasicky, jak by se na debkách slušelo utopí. Takže utopie. Prostě nemáme rádi happy endy. Dále na realitě snažím se v sobě potlačit zmírající touhy po tvých dotecích. Uhlazuji kašmírovou šálu, z lehkostí pohybu vrhám se do neosvětlených zákoutí. Uvnitř se probouzí nové touhy po doteku tvojí kůže. Vloumám ulicí se zrychleným dechem, schovávám se před deštěm, pod markýzou cukrárny přibírám oči a znovu sním o tvých dotecích, ačkoliv bych neměl. Pink Chill.
Díky, byli jste skvělé publikum.